Co znamená případ Římská 12? 11. února 1946 byl ve Štěchovicích u Prahy uloupen americkou vojenskou jednotkou nacistický archiv a odvezen do Mnichova. Později vrácen zpět do Československa v neúplném stavu. O 17 let později vzbudil rozruch výlov jezera Toplice. Místo hledaného Himmlerova archivu byly vyloveny údajně jen padělané anglické bankovky. V roce 1964 se dostaly našim úřadům do rukou dokumenty vyzvednuté v bednách ze dna Čertova jezera. Pozornost mnoha zemí se v poslední době soustřeďuje k nacistickým archivům, které obsahují nekonečné seznamy zdiskreditovaných osob. V tomto lomu na Jižní Moravě byli 3. května 1945 nalezeni 3 zastřelení poddůstojníci SS. Prý byli popraveni pro dezerci svými: Karl Klause z Dortmundu, Herbert Luke z Lipska, Gerhard Laneke z Halle. Pod vedením majora SS doktora Heinricha Stolze z Berlína prováděli se 3 nákladními auty zvláštní úkol: převoz nacistických archivů. Náklad, který vezli, však nalezen nebyl. Když major Stolze prchal z protektorátu, byl zadržen partizánskou skupinou Josefa Hybše u Hrotovic, zjištěn v něm příslušník SS a v převratovém rozhořčení zastřelen. A tady někde, v tomto prostoru, který se nepodařilo za celých 20 let blíže určit ani objevit, je obsah 3 nákladních automobilů mnohokrát cennější než archivy, které byly doposud u nás nalezeny. Naším úkolem bylo objevit je pro nás, dříve než je objeví někdo jiný, k jiným účelům. A to byl